Ahoj, děti! Jsme na straně 11, nadepsané A11 a pokračujeme druhým cvičením. Pojďme se na něj podívat a já, když si ho prohlížím, tak si říkám, že tohle už jsme dělali několikrát, takže vy, když si přečtete zadání, tak určitě budete vědět, co s tím. Tak prosím, přerušte video a samostatně vyřešte toto cvičení. Skvělá práce, máte hotovo a my se podíváme na to slibované řešení. Tak první sloupeček, podívejte se do sešitu a já budu diktovat příklady a výsledky. Příklady, které jste obsali a vypočítali. 10 plus 1 rovná se 11, 10 plus 3 rovná se 13, 14 plus 0 rovná se 14. Máte? S2. podíváme se na druhý sloupeček. 15 minus 5 rovná se 10. 12 minus 2 rovná se 10. 14 minus 4 rovná se taky 10. Tak a když se na to dívám, prosím vás, dodržovali jste výšku číslic, druhá pomocná linka, znamenka tady uprostřed u první pomocné linky. Pokud i tohle je v pořádku, Velká gratulace!